takže mám důvod nejezdit na žádnou přespávačku, OK. Píšu Ne, si. to bude v pohodě, mega party. Ojoj. Nech mě. Hej, a baví tě to? Mě ne. Jo, mě to Enjoy. moc baví. Ježiš, no ne. Co mě vysralo se. No to ne, tak to ke mně nalez, jestli budeš smrdět po jeho těch. Elektrošokách. Přesně. Myslím. No jo, hele, ty fakt visíš. Já to vidím. No tak já už běžím. Ne, jde pro mě. Tak neběžím, no. Miku, ty jsi s ním v mainu? Jo, přesně tak. On tě ošukuje a pak ty pohituje, že jo? Cože tě ošukuje? Šok sem, šok tam? Mhm. Co se tam snapuješ na tom balkoně, já tě vidím. Já potřebuju trošku chvilku meditace potom, pojď jo. potom na tom chaseu. A jasně, že můžeš. Kdo? Ne, Leňa jde pryč večer. Ne, nejde, Leňa tu bude s náma. Jak to? Já jsem daleko. Proto jsem řekla, jestli nechcete spíš zítra i skrz toho Jerryho, víš? Nechci zítra, chci dneska. Kdo? Co? Proč? Víte kam jde, jo? Asi do mainu, co? Když jsem sem pozval. Můžu, dobře. OK. I see. I see that Ty vole, on people. to prolejze. On to prolejzá to okno. No, to dobré, dobrý. Spačo, já prostě dneska nemůžu. No, dobré. Mám deliverance, by the way. Deliverance? Přesně. A chceš vyhýlovat? Ne. Ty máš i resilience? Jo. Ty pičo, ty jsi hustý! Aha, já nemůžu Úplně. vypalit. To jsem celý já. Pojď, já ti dám na 99. Kamo, dej mě pokoj. Ne, dám ho na 99, nebudu mu dávat pokoj. Já jdu do basementu, Běž třeba do A proč tam jdeš? basementu. protože se Pak mnou rvečko je neloupe. Jak to? To se nesmíš nechat takhle. Já jsem telefonovala, že Bojuj. Musíš bojovat. Mě otravoval Patrik, vole, zrovna. Musíš bojovat. Nenechat se Jo. dát do basementu. Co A co mám jako bojovat? O mě ne? O mě ne. Bojuj, tak bojuj, ne. O co mám bojovat? O mě. O, papada. Zkusím odlít od mainy. Já jdu asi do toho basementu. Jo, ale já jdu teď někam, jdeš mu přímo naproti. Oj. Auč, ok. Vystřídal nás? Jo, jde po mně. Ne. Jo, tak Dobrý. já jdu do basementu. Tak jdi asi do toho basementu, no. Ale já jsem ti říkal, že jdeš naproti. Ještě, že je v práci a doma bude tak v 7, Jerry. Jo. Jo. Je čus, jak se ti visí? Sundej mě. Co je, Erik, máš ještě, ty vole, 4 vteřiny. To je jedno, ale já jsem levá. Levák Bob? What the fuck? Co to bylo? Ty už jsem chtěla říct, že se na mě zase vysral. Ty jsi mu řekl, že ho miluješ, viď? Přesně. Nebo pojď, tady je hned gen. Já bych se ráda pro mě chtěla zpamatovat. Žádný snapování nebude, koukej. Ale Mik. Mik a jeho resilience. Už jsem jde, jo. Ale už jsem jde. A kde je? Jo, žužbana. Ale on je tady. Mě nechce, jde po vás. Nejde po Přijde mi, že má kůl. Nechci Jde kecat, do ale šeku. přijde mi, že má kůl. A jde po tobě. Jo, je mi to jasný. Jde do šeku. Vidím. Jde z šeku. Auč. Chceš tě savenout? Asi úplně nemůžeš, ale já mám asi ten úplně ne. deliverance. To je chill. Máš deliverance, jo, teda. Yep. To je dobrý. To je normálně nereálný Mik, ty vole, s těma deliverance. Prostě dělejte motůrky, já se o sebe postarám. Jestli nějaký najdu.
mám takový pocit, že jdu na zem. Jo, tady je jeden. Ujojojojojojoj. Kde pasy padnou? Tadyhle. Tady u tebe. A já jdu, Jde do basementu, nebo? jo, prošel kolem háku a jdu za Vůbec tebou. nevím. Vypadá to Nestihneš tak trošku. Nevím, jestli ti to pomůže. No... Víš ne. Asi, jo, on má Iron Grasp vlastně. Tak ti to asi nepomůže. Basementový, jo. Kdyby se unhooknul dřív, tak bys mě sejmul paletou. Jako já jsem v basementu. No, o mě, On tě kempí, ne? no, kouká do skříněk. Či? No, protože Mik se unhooknul a vyběh jenom jeden, že jo, tak tady čekuje skřínky. On to otevřel? Ty jsi to Já si otevřel? myslím, Kdo to že otevřel? přítel na nás sere, hele. No jasný. Mně úplně jasný. Ty vole udělal úplný hovno. GG. On už o mě ví, vole. Jde nahoru. Paráda. Když ho odvedeš od čeku, tak tam možná se běhnu pro něj. Zkusím to. Tak pojď. Ale Mik. To je normálně nereálný Mik tady. Akorát tady nemám nejmenší tušení, kde jsou brány. No, docela daleko, odsaď ta jedna, Jo, kterou tady je strhnul jedna ten přímo za ocas. náma, ale to není ta otevřená teda. Právě. Ne, tak jo, otvírejte. My jsme jakoby asi u té druhý. Jo. Ty máš resilience, viď? Máš resilience? No, jo, tak já to asi otevřu. A jsem u té druhé brány. On je u té Bere druhé tě, nebo brány. ne? Nebere. Nevypadá to. Ne, jde po vás. dobrý. To v práci, Ale- Dino. No to Ne, má už bere už a ranujte. Ještě hýleček? Počkej. A trubodíky pro pártíky? On má scorch, možná. Nejde mi ten moonwalk, tvé, nejde mi to. Do prdele. Nazdárek Arzenku. Šup, Se otvírejte máme. tu bránu. Už to Je máme otevřená. v klidu. A Bartík tě možná vezme i hit, ty jo. Pojď, běž ty vole. Ranujte. Dobrý. Tak mě dohýluj. Au. No. Se ještě On mě vysnapil. buď chtěl pustit, anebo... Tak já měla flip-flop, no. No, běž, no. Bartíku, teď? Přesně tak, je to Mik. Já se nebo to tady asi- přeskočím ještě do šopíku. Takže máme zase 10 minut čas. Proč by si skákala do šuplíku, prosím tě? Do šopíku, ty šuplíku. A nebude tě to bolet, nebude rychlejší tam dojít. Komu co to je? Dobrý, jinak, Miku? Ne, to je prosím pěkně unknown. Můj. I see. Hlavně se má ten addon na to piu. Tak já jdu úplně jinam. Ty vole, jsem teď koukal na toho vocasa a... Kde ty máš taky tady ten... Ty máš tady taky tady ten perk. Quick Gambit? Přesně. To je dobrý perk náhodou. To je na něho však, ne? Timo, na Vittoria. Jo, to je od Vittoria, no. Ten se na tebe vybot? Jo. Teď je na Bartíkovi. Koukám na to. Jo! Oh, A už jsem hitnutý. on hituje tím? Jo. Tebe plivne? To je addon, ne? Má dissolution, jo? Bacha. Doufám, že má Friends Still the End. Ale tady taky hraju hodně. Hlavně si dávejte bacha na to dissolution, to je taky docela takový jako... A to je přesně to. Když někoho injurne, když někoho zraní, nebo nevím, jestli to platí, když někoho downe, ale to jako, to asi úplně není potřeba, ale prostě když někoho zraní a někdo jakoby v jeho terror radiusu přeskočí paletu, tak se automaticky rozbije. Je to asi A to je- 30 vteřin typu. A to je hnus perk, ale. To je myslím, že od Dredge, vím, že se to hraje třeba na toho, na ty vole. No, na Slingra, myslím, že se to hraje. Na Deathlingera? Myslím, že jo. Některý lidi to hrajou na Slingra, no. Je to možné, no. Ježiš, to jsou bustíky. Teleportoval jsem na někoho. Nebo někam prostě minimálně. Jo, ke mně. Do Minogenu. Mám takový pocit, že jde po mně. Máš takový ten pocit? Nebo to je 100% pocit?
Jako je bodnutí Takovej nožem. ten pocit, jako přesně. Hele, ale špatně tě slyším, co jsi říkal, cože? Cože? Nebojíš se? Ne, To je síla. prosím tě, to by byla síla. Au. Ale sáble. Auč. Žíleček. No, mohl bys. Ne. Jako nebráním se, že jo. Já se bráním teda. Utíkej, Biku, utíkej. Já se bráním a já se vrátím. Tudum. Danke. Bitte. A auf Wiedersehen. Dá. Oh shit, ty vole. Styl. Děkuji ti, dobrá víla. Bacha je tady, jo? Jo, partil se, no. Ještě k bráně. Ty vole. Tuhle neotvíráš tu, který je mik. Ne, tu druhou. Tak já otvírám tu, který je mik. Nejsem u vás. Já ho slyším právě, víš? A seš u mě? Jakoby nejsem přímo u té brány, takhle jsem to chtěl říct. No, když tak ten hit A myslím schytám, si, že jako. půjdu k zemi. Yep. Jo, ty jsi hned tady. To, no, To je blbej nápad. Ty vole, má to, nice, let's Rád- go. Oh yeah! Bartíku, ty máš Všichni druhou. venku, jo? Já mám druhou. Máš? Yep. Ještě hilnem. Nice, hezky. Chudák. Krásný. Jakoby. Krásný save. Nebe. Oh. Tak koho pak máme? Koho pak tu máme? A Buba! House šaflíček, pohodička, klídeček, sexy Tak to jsem solo si vybral team. dobrý místo. To Dělat zní jen kurně dobře. v šeku, kde je basement. Jde do šeku, jde do šeku. Slyším. No. Yes. Dobrý den. Ahoj. Půstíček. Já furt nevím, kde s nimi je ten mik. Vyprostřed. Proto mi to tady buší srdce, jak já nevím co. Tam čelí Aha, genej, kdybyste to nevěděli. Jo. Slyšeli jsme. Viděli jsme. Tam bych než... Tady dva šat, Tak, jedna paleta. Bacha Miku, dobrý. Sorry. Dino jak gaming, ne? Jdu s ním do šeku. Aha, tak to bylo o koule. Druhá do ksichtu. Ještě potřebuju tu třetí. A dost. Sorry, jdu k někomu, kdo dělá gen. Někomu dvou, ale to je v pohodě. Jak se na tebe podíval smutně, než mě rozkopnul ty vole týpek. To jste schodili všechny palety, ne? Snad. Já potřebuju mu Já dát jsem schodil jednu. jednu do ksichtu. A ty se nebyl do ksichtu? Že... Co tady s tím mota do kolečka? Já. Já tady na pracáka dělám genu. A dej mu ten hit. Dej mu ten down, come on. Dobrý, mám to splněný. Ty čo, vole? Na 3/4 genů? To bych až Asi mě nechal bejt? U mě je ještě jedna. Iridescent flash. Jsem a to tak. nedal. Bude kam bude chtít. Chtěl jsem hranolku.
nestihl jsem to. Buba jde kam chce. Přesně. Dík. Ahoj. Mekáček, dinoušku, mekáček. To mě nechal být. Poslední jump. Hotovo. Počkej. OK. Jau! Jdu za mainu. OK. Otvírám teda úplně? Jo. Asi teda. Já nevím, asi kterou to bránu. můžeš. Ne, počkej, ještě. A nebo možná Ne. počkej, až hukne. No, aby neměl... Bloodborne. Tak čekám. Můžu healovat? Prosím. Teď. Jo, facecampy. Chceš ho nějak odlákat, Miku? Ne, já mám deliverance. Já vím, ale jenom, že bychom ho odlákali. Asi dobrý, hele. Já máš se jenom to. počkám na vhodný okamžik, nemám. Mě už došla A i nukuju. A běžím. Kde máte bránu za main? Jo, za mainu. Za mainem. Za šekem. Já Za vím, šekem, ale za já mainem. už běžím za mainu. A to stíhám. Pojď. Ne, to jsem nechtěl, kurva. Jo, ty máš vlastně unbroken. Teda broken. No, ano. Tak to tě neví. Já jsem tě chtěl... Já ti to bloknu! Bloknu ti to!